trošičku úplně jiná verze než sériová. Pojď ještě kousek. Vzhledem k tomu, že neznám jména, tak je budu jenom titulovat. Pan Flek a pan Poch. Čau, kluci. Musíš říct krásný. Jo, výborný. To je pěkný. Kluci, máte krásný auto. Dovezte to do cíle. S rozumem a hodně štěstí vám přeju zítra. Čaute. A další posádka je to Škoda Skoda. Yeah.
Yeah.